Čau lidi, vítám vás u dalšího videa. A už podle úvodní fotky jste si mohli všimnout, že tady mám babetu a košík. Jsem dostal od paní jako dárek. Je už takovej, sice není úplně v kondici, když ho ukážu, jo, tadyhle už je to dávaný. No a v tomhle díle se dáme na babetu a možná ukážu ještě nějaký další věci. No ale vlastně ještě chci ukázat ryzáka, protože od sobě slevy to vůbec nejelo. Ten je tady. Zavřu psí boudu. Tady je ryzák teda, který není úplně v kondici, ale vlastně nejde ani vinda, jo. A v sobě slavy, jak jsme tady byli na těch závadech, vlastně od té doby to tady takhle leží, tak od té doby prostě to nejelo a v sobě slavy jsem měl takový problém, že já jsem měl zhrazenou trojku a on to stál vlastně na místě. Podle mě, jestli spojka klouzala, odešla do věčných hloviš nebo něco takového. Ale nějak jsme to nevyřešili, takže od té doby tady stojí, jak říkám, a jistě mi nějaký ten průser tam je. Takže by se dalo udělat nějaký videjko o tom, jak se to rozebírá, protože se mě samotného zajímá, co je tam vlastně špatně. No, ale zpátky k té babetě. A ke košíku, protože se na to hodí, jo. Bez něj to je takový prázdný a košík se tam hodí, protože můžu jezdit na nákupy, z té se nikam jenom nemůže teď. A vlastně, když jste se ptali, že nemám roušku, nebo když jste psali, že jsem nezodpovědný, tak prostě jsem tady doma na dvoře, že jo. A to ani jako nemá významný nosy, když tady jsme tady všichni pohromadě, že jo. Takže, tady mám tyhle ty pásky. Jsou to ty plastový, já nevím přesně, jak se to jmenuje, vyberte věc, co to je, jsou takový prostě, jak to drží zamotaný. A těma páskama si ten košík přidělám. Rozhodl jsem se, že ty pásky, když mi budou padat na zem, takže je přeprotáhnu. Tadyhle, jak je ten tvar nosiče, tak tady chytím jednu, druhou, třetí, čtvrtou pásku. Kdyby ten košík tam pořádně držel, protože občas jako rohlíky a nákup je dost drahá sranda. Záležitost, přeci jen se kupují i různý věci jiný, nejenom rohlíky, ale třeba i nějaký to pivíčko, protože je pěkný počasí a láká si tu rád nějakou tu dobrotu. Takže já to tady takhle protáhnu. Jo. Ten košík je dobrý, že má tady ty dírky vlastně, protože tu pásku tam krásně protáhnu. Takhle. Tak. Ale jo, už tam docela drží. Takže já ještě budu další. Další dvě pásky si vemu. Jo, taky není špatný v tomhle počasí, prostě dodržovat pitný režim. Tak. A pásky mám křížem teď, aby to nějak sedělo. Vyrovnám si to a dám tam další tu pásku. Tak to dám sem. Tak. Něco spadlo, to nevadí jako. Je vítr, no. Můžete napsat do komentářů, jak je u vás, jo. Já si to rád přečtu. A podívám se taky, jak je v jiných částech země. A jak se máte vlastně v této těžké době. Jak vidíte, já jsem docela v pohodě. Chodíme do práce normálně, ty videa moc nejsou, ale teď jsem byl, vlastně když se točí tohle video, tak jsem přijel od Pavla, kde mi dával na flešku video nový o mazání řetězů na motorce, protože to někdo psal v komentářích vlastně, že jako by to chtěl vidět, jo, na tom YouTube, takže to nahrál. A nejdřív vyjde teda tadyhle parádička s babetou. A pak ty další věci, no. Košík jsem tam dal. Takže já si postupně teď přitáhnu ty pásky, aby to bylo vynikající. No tak. Byla paráda. Košík drží, ale pro jistotu si tam dám víc.
Jak říkám, někdy se o to může zavadit a... Husery na světě, jo? Tak já to ještě dám takhle. Jestli to nějak tam dostanu teda. Vypadá, že se tam nedostanu pořádně, protože... jo. Tadyhle jak zezadu vlastně tam je víc místa. Možná můžete říct, že jsem to měl provrtat ten nosič a přišroubovat to, ale mi se to prostě nechce ničit zase, jo. Pak mi asi někdy může přeskočit a košivu sundávat, že jo. Já jsem takový chvilkovej, vždycky mi říkala mamka, že prý jsem byl vždycky chvilkovej. Že mám takový nápady hovězí, který za chvíli mi přejdou. Takže košík tam docela drží, tak já teď uštípnu ty ošpence, co přečumujou. Je tady. Cvak. Cvak. Další. Další. A kde ještě? Jo, tady ještě. Tak. A tak. Takže. Myslím si, že to je naprosto vynikající. Bude luxusní. Co to říkáte? Vypadá pěkně ta baveta. Napište mi dolů do komentářů, jak se vám líbí. A zkusíme ji nastartovat, když jsme u toho vlastně. Takže zapnu benzín, sytič. A zkusím ji přibouchnout. Bez plynu, jo. Slibuje, slibuje. Myslím, že to je docela solidní. Říkám, nevěděl jsem vůbec, jestli se nastartuje, jo, protože stála teď nějakou chvíli. Vlastně se sojí na dvoře, prší na ní, jo, mrzne přes ty zimy, přes ty noce, vlastně mrzne občas. A ona furt stojí venku, a jak jste mohli vidět, chytla na první dobrou, prostě, no, na podruhý, protože po první to bylo takový slabší. No, ale ty jste jim psali v komentářích, zrovna teď někdy to bylo, psal Borec, že jsem vlastně neukázal videa na Simpsonu, jak jsem tam dával ty nové věci, jo. Měl jsem ten unboxing, jak jsem vyndával věci z krabice, jak přišly, a psal mi, že by to rád viděl, a co jsem tam vlastně jako vůbec dával a jak jsem s tím spokojený. Takže já vytlačím Simpsona, dám ho se místo báby a podíváme se na to. A už tu mám toho Simpsona. Takže já s tím taky musím vzpomenout vlastně, co jsem tam vůbec dával za ty nový díly, protože už je to nějaká doba, přesně jak psal ten Borec, jestli to vidíš teď to video, tak jsi to napsal dobře, že už to je docela dlouho. Ale tak to si pamatuju, takže ty rukojetě si myslím, že jsem tam dával, jo. Protože tam byly nějaký gumové věci, takže ty rukojetě jsou krásně měkký, s těma jsem spokojený, to je za jedna. Pak, co jsem tam dával, další je guma na sání, tady. To je taky, 1A. A další věci byly. Jo, zase myslím, že to jste zapomenul nějaký, protože je to fakt dlouho. Byly tady ty šroubky, když sem půjdeš. Fouká vítr, jo, tam bude slyšet. Byly tyhle ty plastové šroubky, jo, tyhle ty. Takže si mě tam dával a no to, a nejste bude vidět na tom videu teda, protože když jsem měl šroubovák, který přímo sedí do toho, do té drážky, tak se to prostě vyčvachtalo. Já nevím úplně, co to bylo za kvalitu teda. Možná, že jsem to dotahoval teda jako hovado jenom, jo. Jak je možný. Jinak. Stupačka KO, protože to je z té enduro školy, jak furt chcete, ale vidíte, že to není jako levná sranda prostě. Ten Simpsonec je zhuntovaný jako pes. Tak, a teď když pojď tady, tak jsem tam dával ještě ty brzdový klíče vlastně, taky. To je vidět, jak je pěkný. Tady. Jo. Tenhle jsem tam dával a dozadu jsem vlastně nedal, jsem si objednal dva. No a jak je tam ten tisíci hran, tak najednou to bylo fakt jako špice, tak ten jsem použil. Ale ten druhý, ten jako je úplně
na dvě věci, protože ten tisícehraný jako kdyby byl odlitej a ne nějaký, nevím jak to dělají. Prostě to je úplně opatlaný a nejde tam nasadit a opravdu to taky nejde, takže jsem se nepoužil a s tím jsem tam nespokojený, ale se jedná i sdílet prostě. No. A myslím si, že další věci jsem tam nedával, nevím. Jak matuju si. A ty mistře, když na to koukáš teď, co jsi to chtěl vidět, tak doufám, že se ti to líbí, protože se to točím speciálně pro tebe. A když tak mi připomeň, co jsem zapomněl, protože si nejsem úplně jistý, jestli jsem řekl teda všechno. No, a to by bylo asi všechno. Vlastně zapomněl jsem, i když na ten konec moc lidí nekouká, jo, ale psali mi kluci z kanálu Off Tour, Off Tour se to jmenuje. Já jsem dal obrázek, jak to vypadá ten kanál a psali mi, jestli by se mi jako, jak se to říká, nezdílel, jestli by se mi je nezmínil ve videu, protože mám víc těch odběratelů prostě a kluci by chtěli jako dostat do většího počtu. Máme takový cíl oba, tu tisícovku prostě, oni něco, že do léta a já nemám do léta, ale chci tu tisícovku, takže neřeším, kdy to bude, ale myslím si, že to nebude dlouho trvat, protože už to číslo celé je nahoru, takže čím víc, tím líp. Tak tady máte ten odkaz, jak jsem říkal, a určitě sledujte, budou rádi, dělají pěkný videa o terénních autech, což tady mám vlastně samce. Takže já taky dělám nějaký ty terénní videa, když na to moc lidi nekouká, protože většina lidí chce furt Simpsona, Babetu, Kuka, Rezáka, takže to je takhle. Tak je, taky odebírejte, mě odebírejte, sdílejte, sledujte, lajkujte a u dalšího videa, čau.